Vítejte v letovisku Studánka v Rychnově nad Kněžnou. Historie tohoto kouzelného místa sahá až do 17. století. V té době byly v lese v Čelném městské lázně a vyvěraly tu léčivé prameny. Původně tady byly chudé lázeňské budovy se dvěma dřevěnými vanami, ohřívacím zařízením a nejnutnějším vybavením. Kdysi tady v okolí byl jeden chromý pán, měl více dětí a tak dále. A pak už neměl peníze, a tak se mu tehdy ve snu zjevila panenka Maria a řekla mu, že jestli se nechá dopravit sem na toto místo, do Studánky, a jestli tady omije nohy, bolavé nohy, že se uzdraví inu, a prý se to tak stalo. V 18. století tady město vedle lázeňského areálu zřídilo lesní hospodu. Tím začala novodobá éra Studánky. Stala se místem společenských setkání. Tady bylo všude plno stolu a to bývalo obsazené. My jsme sem chodili v neděli s rodičem a žili ještě jako děti. Já se pamatuju, že jsem dostala tady úpal jako děcko. No. A to se tady scházeli pak ty známí, víte. V roce 1930 město hlavní budovu kompletně přestavělo. A to podle plánů architekta Františka Šímy. Restaurace se rozšířila o velký moderní sál. Tehdy definitivně zanikly lázně a léčivý účinek vody nahradilo zdravé klima a vyhlášená gastronomie. Klukovi přinesli zmrzlinu s takovou lopatičkou, což tady bylo charakteristické, že vždycky pan vodíca, když se dával ven na terasu zmrzlina, tak byla doplněna tou lopatičkou takovou žicí, aby se dobře brala. Na konci 19. a začátku 20. století byla lázeňská budova spojená s hospodou, restaurací a ubytováním. Zdejší klimatické lázně vyhledávali významní lidé, spisovatelé, univerzitní profesoři nebo lékaři. Němým svědkem historie je návštěvní kniha z let 1933 a 1934. V té době Studánku navštívil například slavný Karel Hašler. Možná vás překvapí, že svůj maturitní ples tady měl i Jiří Šlitr. Studánka byla v té době kulturním centrem. Hrála se divadelní představení, koncerty. Lidé z Rychnova a širokého okolí se scházeli na nedělní taneční odpoledne. Vznikala tady celoživotní přátelství i první lásky. Vzpomínám na Studánku jako něco, co se nedá, jak se říká lidově, vylíčit. A každý z nás, který prostě prožil nějaké chvíle, které ho blaží. Během komunistického režimu ale Studánka schátrala. Z chlouby celého regionu se stala spíše ostuda. To v té poslední době bylo slušně řečeno vybydlené, hnusné, ošklivé. No, nevím, já bych to jinak řekl. Na lepší časy se zablízklo v roce 2006, kdy areál koupila společnost Matrix. Budovy v dezolátním stavu museli stavbaři srovnat se zemí. Postupně se postavila nová budova současného hotelu, zrekonstruovala vila a revitalizovala okolní zeleň. A takovým naším hlavním motem bylo ten projekt vrátit zpět do doby, kdy Studánka prožívala svou největší slávu. A i celý ten projekt znovu obnovení letoviska se nesl v duchu oživení vyhaslé tradice. Takže sami můžete posoudit, zdali jsme aspoň z části vyplnili tento náš závazek, který jsme si dali. Dnes je Studánka moderní čtyřhvězdičkový hotel. Díky péči svých majitelů je znovu vyhledávaným místem v podhůří Orlických hor.